Čau tady já jsme dnes a vás vítám u dalšího videa. Dneska to je Candy Obby. A pokud nevíte, co to je, tak je to vlastně, že vy jste nebo jako Roblox a vy musíte utéct prostě, nebo ne utéct, ale je to takový, že vy prostě nechcete být v Candy a musíte, já už jsem udělal první level, výborně, tak, a co tady v té hře jde? Jde tady, že vy musíte prostě utéct z toho a docela to zatím dáváme, tak ne, ok, zatím jsme na stage 2, tady je asi 26, zatím, ale tady nějaký týpek má 26, asi 26, ale nevím, jestli to přesně teď dáme, ale myslím, že asi to nedokončíme, protože koukal jsem se na fotky a je tady fakt hodně stage. Hele, to je to Oreo, to je na fotce dokonce i. Dobře. Tak čtvrtý stage, damn. Tak co je, teď jsou nějaký ty stickersky, ty mám hodně rád. To bude výborné. Bude. Zatím, já jsem mačkal shift místo space. To nevadí. Tak jo. Proč jsem zase ležím? Ok, nevadí. Tak. Ty bosle. Ta je fialová. Mně se zdá, že to je malinko i dál, než by to mělo být. Popravdě. Proč zase ležím, sakra? Tak. Zrovna stickers už jsme dali. Tak jo, stickersky jsme zvládli. Co je tohle teď? To jsou nějaký ty peblís, to vůbec, jo, to je čoko peblís, ty znám, ty jsem jednou měl hele, to je hustý. To je fakt hustý, tak to je hustý tohleto. Vypadá jako oni. Co je? Jo, to je jasný. Ok, v pohodě. Zatím to docela dáváme. Tak jo, dali jsme tam. Jo, to jsou ty fruit. Ok. Jsem teda měla jenom ty čoko, jako jo. Ale co twister. Počkej. Twisties. Nebo nevím, fakt nevím, co to je. Tohle neznám. Ale jsme zatím stage 6, což je docela celkem dobrý. Ale to je podle mě nějaký pendrek. Nebo nevím. Fakt nevím. Teď jsme málem spadli. Ale zatím to je docela easy, jo. Ale asi, hele, donuty. Ty jo, mňam, teď bych se je dal normálně. Jak. Ajajaj. To není tady nějaký donut. Ale jako zatím to docela dáváme, no. Zatím jsme na 7. stage, určitě dáme nějak 20, nevím, podle času. Dobrý, dali jsme to, skvělý, bomba. Jelikož já nebudu natáčet moc takový ty dlouhý, mě to nebaví, když je to moc dlouhý, prostě takový. To jsou gumový medvíci, to mám strašně rád, jo. Už jsem taky dlouho neměl. Jsem úplně vždycky, máme, koupíš mi ty gumové medvídky a prostě, ok, jdeme. Zmrzliny, ojojoj, tak to je jináčí týpeček. Ale už dlouho jsem tady neviděl žádnýho týpka, no. Takže zmrzliny jsme utekli. A jdeme. Co je tohle? Je nějaký karamel nebo sýr? Ne, jo, to jsou ty, ne. Teď nevím, jak se to jmenuje. Oj. Nevadí, ale dali jsme to. Teď fakt nevím, jak se toho jmenuje, ale vypadá to jako nějaký. To je dýně, tohleto? Nevím, fakt nevím. Ale je to docela hezky natvarovaný, to musím uznat. Jo, banány, aha. Normálně banán. Banán. Oh my god. Normálně čo banána.
Jde na něj vyskočit? Já jsem na banánovi. Ok, nevadí. A tohle je tady prostě, tohle je tady furt. To nechápu. Ok, nebudeme se věnovat tady banánu. A jdeme to tady všechno porazit. Skvělý. Jo, je radši typeček. Tam je, jo. Ok, nebudeme se zabírat tady banánoma. A padání. Co je tohle? Jasně. Tak to je docela easy, jako. Ty jenom takhle projedeš. Chápu. Really prostě. Ale to bylo docela lidí. Hej. Co to dneska povídám, tyjo? Lehký. To jsou dortíčky. A tam je to cukrová vata, si myslím, že to je. A ty dortíčky, tyjo. Ty vypadají docela dobře. To je jako v jednom tajku. Jojoj. Počkej, kliknul jsem na to, ne? Jo, kliknul jsem na to. Jo, aspoň, jo, jdu. Dobrý. Oj. Viděli jste to? Aha. Já jsem normálně na to hnědý, nebo na to růžový, jsem normálně na to takhle malinko jenom to a ono to, no. Ne, my jsme umřeli, nevadí. OK. Proč jsem si spavnul tady? Já jsem si nedal já jsem si nedal ten checkpoint. Takovej troll normálně. Já jsem si nedal. Já tady povídám a nedám si tady ten checkpoint. Ty vosle. Nejlepší, co můžete udělat. Nedá si checkpoint. Já na to vlabu. Tohle je normálně hodně reaktivní. OK, tady nějaký... To je melon? To je čokoládový melon? Nebo aspoň vypadá to tak, jo. Tohle jak přeskočit, mi řekněte. Aha, já jsem si myslel, že to je jako pomocný kamínek. Jo, to jsou ty trubičky. A ty trubičky vypadají jako nějaký... Jako nějaký součástky toho. Myslím, že mám... Yes! Jsme na 15. Ten týpek je už je taky na 26. OK. Jsou marshmallowny? Asi jo. Jo, to jsou marshmallowny. OK, skákáme po... To je spíš takový parkour. Není to žádný, že musíte tady přebíhat, ale je to hodně trestný parkour. Tak, love you, OK. Aha, OK. Really? Opravdu, really. Jo, tady jsem OK. Můj batůžek nejspíš spadnul dolů. Tak, ty vosle, mám takový kousíček. Já jsem myslel, že už to normálně neskočím, ale ono to asi nejspíš vypadá, jako kdyby jsem to skočil, že jo. Tak, to je nějaký toustík, tohleto, nevím, fakt nevím. Tak, ale to jsou nějaký čokoládový toustíčky s namazaným něčím, ale jako je to candy, což by měl být jídlo, nevím, asi jídlo. Fakt nevím. Jídlo nebo hračky? Ne, hračky. Nevím, fakt nevím. Ale myslím, že... to nikdo neviděl, protože tady jsem nebyl a určitě to tady byl někdo jiný. Nebyl jsem tady já, který to skočil. No tak, jdeme na další. Jsme na 19, což je docela celkem hodně. Tak, skvělý.
Jsou nějaký... Aha, jo. Ok, dám do... Nevím, jestli to ukončím, fakt nevím. Ale zatím mi už to docela hodně naštvalo. Jako neříkejte si, že jsem lama, jo, v tom, ale parkour mi docela asi... To nejde, opravdu. Tam je takovej kousek a to prostě nejde tohleto. Já nevím, jestli jste to... Když tak mi napište. Teď já jsem skočil na to. To je bordel, tyjo. Když tak mi napište, jestli to taky hrajete. A jestli jste tady tuto taky nedávali. Já si myslím, že už, že jo, protože já jsem prostě ryb. Tak. Tady tohle je celkem v pohodě. To nejde, opravdu. To opravdu nejde tohleto. Tohle fakt nejde. Já nevím, jestli jste tady tohle dali, ale tam ty týpci 3 to fakt dali. A já nevím, proč to já nedávám. Řekni mi, proč to já nedávám. Řekni mi to. Poslouchám. To nejde, opravdu. To fakt nejde. Já si normálně to chci skipnout. To znamená. Protože... diskriminace. Tak. Fakt na to soustředím. Jo! Ok, zase marshmallowny a ještě k tomu tady tuty. Je nečtípeček. Ok, dali jsme to. Promiňte, že teď nemluvím, protože já se fakt na to docela soustředím a chci, aby jsem to dokončil. Tak jo. Tady bombony nějaký. A já si myslím, že na to můžeme vyskakovat. Ale ok. Nebo to jsou lízátka? Jo. To je taky logický. To je logický prostě. Nevím. Nemám sílu prostě, jo. To asi už to ukončím, protože já už jsem normálně úplně vynervovaný. S tam tím, jak jsem se nedal tamto, nevím, co to je už ani. Jsem se jak na checkpointu, no, ten stage, tady podělaný. Tak, co je tady to? Jo, teď jsou Lego pastičky. Jo, ty gumový, ty gumy? Proč jsem řekl gumy? Když, gumy jsou taky, jo, ale jsou podle mě ty, takový ty žužu, nebo žužu. Okay. Tak jo, jsme ve stage 23. A myslím, co to je? Co to je tohleto? Řekněte mi, co to je. Pro boha. Ok, nevadí. Dáváme to docela v pohodě, ještě 3 stage. A máme to lidi, máme to normálně. Ještě 2 dokonce. Tak, takhle to proskáčeme všechno. Výborně. Tak, jdeme. Ok, co je tady tohle? To jsou nějaké bobulky. Jo, tady už je to prostě jenom parkour, jo, lidi. No tak to je hodně. Jdem, lidi, my jsme to dali. Mamany. Tak to je fakt hodně dlouhý. Nějaký týpek, pomoc mi. Ne, on mi zablokuje. Jináčí týpeček. Tak, ok. Podíváme si vlastně, co tady jde dělat, když mi to... Aha. Jo. OK. OK. V pohodě. Jsem ještě v pohodě, jo? Protože my si tady navlečeme to. Aha. Jo. OK. Baťužek. Ježišimarja. Já prostě Roblox. OK. Tak jo, já si myslím, že tady pro tohle video by to mohlo být všechno. Já doufám, že se vám tady tohle video líbilo. Nezapomeňte dát like a já se budu těšit někdy u dalšího videa. Tak čau.